umíte zpívat nebo rád zpíváte? No, tak rád si zaspívám občas, no. A že byste nám písničku zaspíval tady na kameru? No já teďka si potřebuji zatelefonovat a pospíchám a tady jsou lidi všude. Tolik lidí tady není a to bude jenom na chviličku, prosím. No já nevím, tak co, ale Jestli máte nějakou skupinu třeba, která se vám líbí, nějakou, Beatles asi jako každý, že jo, tak no já nevím. nějakou písničku, snad vám... Tak dobře, no, tak Oh, I need your love me, yes, I need you, na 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 na, tak je to, to je. Oh, I need your love, me. Yes, you know it's true. Hope you need my love, babe, just like I need you. Hold me, love me, hold me, love me. I ain't got nothing but love, babe. 8 days a week. Love you every day, girl. Always on my mind. One thing I can say, girl. Love you all the time. Hold me, love me, hold me, love me. I ain't got nothing but love, girl. 8 days a week. Oh, I need your love, babe. Yes, you know it's true. Hope you need my love, babe, just like I need you. Oh, hold me, love me, hold me, love me. I ain't got nothing but love, babe. 8 days a week. Tak, vidím, že jste se probudili. To je dobře, nesmíte spát, je to odvaha. Konec konců může to někdo z vás zkusit, jestli chce. Hned se na to dostane. Tak Matěj, to byla od Beatles, že jo? Ano, ano. Tak, oblíbená skupina asi, která přežije snad i tisíciletí. I víc, ještě víc let přežije. Já jsem se chtěl zeptat, Matěj, na vaše zaměstnání. Já jsem student. Student, co studujete? Pedagogickou školu v Praze. Pedagogická škola v Praze. A jaký obor? Združený. Združený. Co znamená, že taky můžete mít provozovat hudební výchovu, že? No, po absolvování vysoké školy určitě. Aha, dobře. Na co hrajete, ne? Klavír, gitara, flétna. Takže já bych řekl, že jste dobře vybavený pro svoje povolání další. No, snad jo. Bude z vás učitel, zpívající učitel třeba. Určitě. Tak, to je dobře. Ještě jednou Matěj Rupert. Porota má zkoumavý, zajímavý výraz, tak se podíváme, protože píseň jsem si všiml měla i choreografii drobnou, tak se podíváme, jak to docení a hodnotí. Pavel Šimok dává 8, Standa dává 7, Ota 9, takže počítáme spolu. 8 a 7 je 15 a 9, 6, 7, 8, 9. Správně, tak to ohlas oficiální. Mladý Beatlesák Rupert Matěj si získává 24 bodů. Po tomto hodnocení už je zcela jasné, kdo se stává vítězem, a to je na tobě, abys to řekla, Radko, ty. Ano, a je jim mladý Beatlesák Matěj McCartney, tedy Matěj Rupert, který získává od poroty 24 bodů. Matěj, myslel jsi si, že vyhraje? Ne, určitě ne. Určitě ne? Kdo jsi myslel, že vyhraje? Drákula jsem si myslel. Drákula, jo? No vidíš, to padlo to na tebe, si rád? No,
No, jsem. Nervy opadly, měl jsi trému. Strašnou. Strašnou, ono se to nezdá, ale je to na poprvé hrozný zpívat před lidma a vůbec vlastně před televizníma kamerama, ale zvládl jsi to nejlíp podle poroty, i zpěv, i nervy, takže si to zasloužíš a zasloužíš si samozřejmě i naši jedinou, ovšem velice hodnotnou cenu, která je pobytový zájezd týdenní a přijde nám ji předat zástupkyně Eximtouru. Už ji tady máme a ona nám, pojďte za námi, slečno. A vy nám prozradíte, kam se Matěj dostane. Matěj se dostane na týdenní pobytový zájezd do Tuniska. Do Tuniska, no tak... To stálo za to vydržet, ne? No, určitě. Těšíte se to? Těším, určitě. Kdo ví, kdy se zase do Tuniska podíváte, že? Ano. Takže ještě jednou Matěj Rupert jako vítěz děkujeme.